Krásný dobrý den, vážení diváci, vítám vás opět tady z konference Equal Pay Day. A mým dalším hostem na rozhovor je paní Veronika Bartková, dobroholka, součástí organizačního týmu. Dobrý den. Dobrý den. Jak si konferenci, letošní konferenci užíváte? Jak se vám tady líbí? Na maximum. Jak se mi líbí? Líbí se mi hodně, a to tak moc, že jsem součástí téhle obrovské akce už 9 let. To je vlastně nejdelší vztah, co jsem kdy měla. Je to krásný. A jak se mi to líbí? Moc. Je to plný energie, kterou člověk asi musí zažít, protože ta se nedá předat ani slovy. To musíte asi cítit, teda určitě. A je to plný, taky bych řekla, stresu. Je to beru z toho organizačního týmu, protože nejenom stresu, ale příprav. Ono celá tahle akce je neskutečný čas, kdy vlastně organizační tým věnuje přípravám tady téhle, nebo Equal Pay Day a toho všeho, a je to neskutečný. Takže jak se to užívám na maximum, jak už jsem říkala, a to z toho důvodu, že to, co tady vzniká pod rukama těchto úžasných žen, které tohle dávají dohromady, tak se zaslouží obrovskou poctu. Mm-hmm. Takže už jenom tím, že člověk jako to vnímá, Equal Pay Day, a zažívá to vnitřně, nejenom, že to součástí, že to organizuje, že tady vlastně pracuje nebo připravuje od rána do večera, chodí spát opravdu pozdě a hodně vyčerpán, tak to vnímá vnitřně, protože to je kus síly a energie a srdce. Mm-hmm. Jste zmínila, že konferenci pomáháte organizovat už 9 let. Jak vlastně, když se vrátíme na ten začátek, jak jste se k tomu vůbec dostala? A že vás to tak chytlo na tak dlouhou dobu? Hezká otázka. Dostala jsem se vlastně na Equal Pay Day jako kamarádka PR manažerky, která už to v současné době nepracuje nebo není součástí teda týmu, a hlídala jsem jejího malinkýho syna. Celý ten den mě tak natchnul, byť jsem měla v náručí malé miminko, že jsem řekla, tohle chci zažívat, tohle chci každý rok dělat, chci potkávat takové lidi, chci načerpávat tuhle energii, chci pobírat jejich myšlenky, chci být součástí jejich životů a chci se dál vzdělávat, protože každá žena, potažmo i muž, a měli jsme jich to včera hodně, tak má za sebou neskutečný příběh. A o tom je Equal Pay Day. Nejenom o rovnosti mužů a žen, ale o příbězích. Mm-hmm. A vlastně ty příběhy vás dokážou tak motivovat, dokážou poradit. A když máte otevřenou mysl a srdce, tak v každém příběhu, v každém člověku vidíte, nebo dokážete vidět přítele. Mm-hmm. Takže je úžasný s každým se bavit. Je úžasný, když se vám vás někdo tady usměje, a těch usměvů je opravdu tady hodně, hodně, hodně. A čerpat to celý. Mm-hmm. Vnímáte, že za těch 9 let, zmínila jste, že vlastně včera tady bylo hodně mužů, je to právě třeba jeden z těch prvků, který se posunul, nebo že vnímáte nějakou změnu za těch proběhlých 9 let? Ano. Je to 15. ročník a řekla bych, že celých těch 15 let spělo do dne, do včerejšího dne. Řekla bych, že to je jako těch 15 let, někdo řekne, ježiš, to je dlouhá doba. Není, ona to tak rychle uteče, není to dlouhá doba, a včera to asi určitě to vygradovalo, měli jsme tomu opravdu muže s firem, které vlastně nejenom, že jsou partnery, ale jsou i součástí Equal Pay Day dlouhodobějšího rázu. A když jsem tak seděla v tom sále a koukám na ty mladé muže, jo, bajvoku věku 25, třeba 30 let, potom i veš samozřejmě, a oni opravdu poslouchali.
Mm-hmm. Oni poslouchali, nedrželi ty telefony v ruce. Já jsem říkala nic, zaměřím se nejenom, co člověk jako bylo řečeno v sále, ale dívala jsem se na ty účastníky a oni opravdu poslouchali. A dokonce měli papír a tušku a psali si. Bylo to úžasné, protože, jak říká Lenka Šťastná, svět se nedělí na muže a ženy, mm-hmm. svět se z nich skládá. A bylo úžasné vidět, jak najednou to začíná jako se do sebe zapadat. Jak se to jako začíná prolínat. Mm-hmm. Protože přeci jenom ženy nejsou nic míň a nic víc jako muži. A vzájemně bychom se měli navzájem podporovat. Protože muži bez žen nemohou být a my bez nich také ne, že jo. Takže ano, to bych jako hodnotila jako největší, jako nebudu říkat úspěch, to určitě ne, ale nějaký jako posun v nějakém vnímání spíš. Mm-hmm. No, co se týká úspěchu, tak těch je tady určitě daleko, daleko víc. A je to hlavně, bych řekla, pro mě sdílení životních příběhů. Jo. Mm-hmm. Takže a to tu máme dlouhodobě. Jo, o tom ten Equal Pay Day právě je mm-hmm. sdílení, mm-hmm. pomoc, empatie a tak dále. Mm-hmm. Letošní téma se nese v duchu příležitostí. Jak právě tohle téma s vámi rezonuje? Možná i bavili jsme se už i před rozhovorem, když to takhle naznačím, že ta příležitost toho být tady, působit těch 9 let, ale možná i v jiných oblastech, třeba vašeho kariérního života nebo osobního, tak co pro vás znamená příležitost, jak ji vnímáte? Tak je otázka, jak vnímám to slovo příležitost, mm-hmm. teď pocitově v hlavě, anebo jak vnímám příležitost srdcově. Mm-hmm. No, jsou to dvě různé věci, anebo jestli to mám brát podle sebe, mm-hmm. tak když to vemu teda podle sebe. Ono samozřejmě, jak jsem říkala, když máte otevřenou mysl a srdce, dokážete naslouchat a přijímat nejenom ty pozitivní věci, ale dokonce i tu kritiku, ty negativní, což málo kdo dokáže nějak jako zhodnotit, že prakticky ty negativní věci jsou nám přínosem, ale uvědomíme si je třeba za týden, za měsíc, za půl roku, za rok, že i ta negativní věc je vlastně přínosem. Tak já vypíchnu takový jako můj osobní příběh. Když jsem poznala Lenku Šťastnou, tak nějakým způsobem samozřejmě spolupráce s Equal Pay Day, dobrovolnictví v Equal Pay Day, teď samozřejmě pomoc a tak dále. Tak tím, že jsem měla otevřenou mysl, tak v momentě, kdy jsem byla na nějakém rozcestí po mateřské dovolené, netušila jsem, kde zabrousím, do jakého pracovního odvětví zabrousím, kde mi to vlastně vtáhne, jelikož bohužel jsem se nemohla vrátit na své původní pracovní místo. Tak Lenka Šťastná mě vzala do projektu, který je vlastně pod záštitou, nebo byl pod záštitou Businessem Professional Women. Tam jsem následně potkala člověka, který mi nabídl práci, nebo mm-hmm. doporučil mě na práci. Díky němu já jsem měla další rok, nebo další 2,5 roku, takhle, možnost pracovat dokonce v odvětví, který jsem vůbec netušila, že bych nikdy k němu mohla jako přičichnout, mm-hmm. že na to mám nějakou aprobaci, nebo že vůbec dokážu v takovém odvětví působit, vzdělávat se a jít dál. Mm-hmm. Takže ono tím, že někoho potkáte, nějak se k němu chováte a jak říkám, jste otevřený k nějakým věcem, v komunikaci, nejste negativní, nebo dokážete být, jak to říct, mít to srdce na tom správném místě a rozum, tak vám otevře možnosti. Mm-hmm. A o tom právě Equal Pay Day je, jo, sdílení vlastně svých nejenom názorů, zkušeností a mít právě otevřenou tu mysl a srdce. A jak byste pozbudila ženy, nebo třeba i muže, k tomu právě, aby se takto otevřeli těm příležitostem? No, hezká otázka. Tak ženy. No, jak bych pozbudila ženy přijít na Equal Pay Day? Musí se to zažít. Mm-hmm. Prostě tohle se musí zažít. A protože ženy mají rády být, nebo říkat, středem pozornosti,
ale mít svůj čas. A já jsem tu každý rok i proto, že je to můj čas pro mě. A když jsem svému partnerovi řekla, se kterým jsem 8 let letos, že se vztah s Equal Pay Day mám 9. Mm-hmm. Takže aby ani neskoušel něco namítat, protože ten vztah mám dlouhodobý a já bych chtěla, aby byl dlouhodobý. Mm-hmm. Protože to jsou dny pro mě, kde já můžu být já a nemám takové ty pozice a role, kde já jsem skutečně já a jsou tu ty ženy, které to zažívají taky, jsou ty matky, mají nějakou práci, musí se potýkat s nějakýma věcma, teď navíc mají ty partnery, které třeba podporují, nepodporují a tak dále. A dokážeme si o tom pohovořit, dokážeme si říct, ale mě pomůžlo tohle, neber to takhle, nebo jo, právě ty zkušenosti. No a co se týká mužů, tak včera, když jsem zaslechla nějaký, jako když jsem šla okolo a jste dělala jako krásný, nebo vaše kolegyně, krásný rozhovor právě s jedním sympatickým mužem, tak tam bylo řečeno, po dnešním dnu, který jsem tu mohl strávit, a děkuju za to, tak bych, nebo až přijedu domů, změním daleko hodně víc věcí, mnoho věcí jsem si uvědomil a mám nad čím přemýšlet, byl to opravdu úsek toho rozhovoru. Mm-hmm. Takže jak pozvat muže, mějte otevřenou mysl mm-hmm. a srdce. Mm-hmm. Tak já moc děkuji za rozhovor, za krásné myšlenky a děkuji. Ať se vám daří. Děkuji i vám. Děkuji.